Zdravím vás, super kravaťáka, dámy a pánové, vítám vás u dalšího návodného replay ze hry World of Tanks. Mapu Step určitě poznáváte a také určitě poznáváte osmičkové TDčko Charioteer / Nomad. A co tenhle ten replay má říci? No, už z názvu jste asi pochopili, o co půjde, a je to vlastně i dotaz na vás. Tedy v tomhletom videu bych měl pohovořit o tom, jak se chovat v případě, že jste top tier. To znamená, že jste na topu, že jste jako já tady s Nomádem osmičkou proti osmičkám logicky, ale také sedmičkám a týrům 6 a těch není málo. Jde totiž o to, že určitě na různé typy strojů se dá říct trošku něco jiného, ale některé principy, řekněme, platí pro všechny bez výjimky. No dobře, možná až na Artiny. O co tedy jde? Takových nějakých základních pár rad jsem chtěl dát v tomhletom videu třeba těm méně zkušeným nebo začínajícím tankistům a samozřejmě vy ostatní můžete mé povídání rozšířit nebo doplnit v komentářích a nebo úplně vymizíkovat, úplně vyhejtit, že prostě to vidíte úplně jinak a vaše rady by byly také úplně jiné. Tak sem s nimi, napište mi to do komentářů. Tak a teď už se můžeme věnovat bitvě. Pojďme si říci, že v roli top tieru, ať už jste TDčko, nebo Heavina, nebo já nevím co, možná u těch lightů také je to takové napůl, ale úplně také ne, když jste na topu, tak přední je co? Co je to nejhlavnější? Nejhlavnější je nezemřít. Samozřejmě ne na konci bitvy, to už prostě se může stát, ale nechcípnout, neodejít do garáže v prvních, já nevím, 5 minutách. Jo. Protože tím neuvěřitelně ovlivníte hru. Ba co? Tady jsem si počkal na double bush a stejně jsem netrefil to AMDčko, ještě jsem se spotnul. Ale strašně tím ovlivníte hru, především když cípnete skutečně v těch prvních třeba 2-3 minutách. Pokud totiž ten tým není úplně, řekněme, inteligenčně vyčerpán, tak pro ně je to dobré. Je to pro něj dobré proto, protože hned ví, aha, jedna ze tří osmiček, je, nebo ze čtyř osmiček, záleží na matchmakingu, je ze hry. A třeba je to zrovna nějaká osmička typu BZ-176, něčeho, čeho byste se jakoby měli bát. Tak to je dobré, ne? Tak v tom případě můžeme třeba tady zaútočit, nebo nějakým způsobem napadnout toho nepřítele, nebo to celé obět, prostě nemusíme se bát. Takže základ je zbytečně se nedostat do garáže během prvních, já říkám, 2-3 minuty, to je úplně hrob pro váš tým, ale i těch 5 minut je, no, nedobrých. Takže snažte se chovat tak, abyste neskončili rychle v garáži. Ale i když neskončíte rychle v garáži, tak rozdávání hápek, to je další velká chyba řady hráčů, kteří zrovna jsou v tanku, kdy matchmaking jim dopřál a jsou na topu. A přichází zbytečně o hápka, prostě třeba vyměňují si, jako já, kdybych si třeba vyměňoval tady s Junu, nebo třeba i s tím superhelketem, kdybych si vyměňoval damage. Jasně, já mu dám třeba za 400, jasně, on mi dá třeba jenom za 250. Ale pro koho je to výhodné? Je to výhodné, když mě tady vymlátí polovinu hápek nějaký superhelket, který ale v té bitvě, jako buďme upřímní, extra toho moc neudělá. A samozřejmě nějaké, já nevím, Jiro, jo, to je to samé, Junu, prostě šestka, aby mě vůbec, šestka, aby mě dala ránu, to je velmi špatný výsledek pro další průběh hry a pro celkový výsledek hry. Prostě tyhle ty šestky by vám správně neměly, nesmí udělat nic. Samozřejmě pokud skutečně si to situace vyžaduje, že potřebujete pušnout nějakou stranu prostě za cenu prostě těch hápek, ale díky tomu to nějak vyhrajete, nebo napadnete pak zbytek nepřátel do boku, nebo si dojedete pro Artiny, které vás tam prudí, co já vím. Tak samozřejmě za takového předpokladu ano. Je to takový jakoby řízený proces výměny hápek, kdy prostě si vykalkulujete, ano, teď je to skutečně výhodné. No, jakože třeba výhodné tady pro mě je trefit tu E25 za 506, ale bylo pro mě výhodné dostat celkem za 555? No asi moc ne. Samozřejmě já jsem s tím nepočítal, počítal jsem s jednou ránou, ale viděli jste, stačí jedna chyba
A vlastně ani to nebyla nenažranost, jo, prostě doufal jsem, že zvládnu trefit tu E25 a zajet, no. Nestalo se, ale zase, chyba byla samozřejmě v tom, že jsem neustále byl v tom jednom křovíčku nebo za tím schozeným stromem. A tak nepřítel už samozřejmě nabyl správně dojmu, že já se tam budu nacházet. To znamená, chce to také pracovat s tím, co máte na tom stroji dobrého. To znamená, ty dobré vlastnosti využít jich. Ano, a třeba takový nomád, co má za dobrou vlastnost? Určitě je to jeho mobilita, takže můžete krásně měnit pozice. Určitě je to otočná věž, takže spoza baráčků, spoza nějakých šutrů můžete vykouknout a zase rychle zajet, nebo třeba najet dozad do boku nepřátelům, kteří nemají otočnou věž, nebo plně otočnou věž. No a pak jsou to samozřejmě ty heše, kterými jsem tam počastoval třeba právě tu E25, byť tedy ve výsledku to bylo špatné. No a samozřejmě, když už to takhle jako doženete do tohohle extrému, tak vy musíte pořád se snažit pro ten tým pracovat. Ale ještě než se k tomu dostanu, tak chci říci, že já jsem tam vlastně s tím naším Hellcatem a dobře ještě s tím GV Pantherem s Artinou, já tam držel celý ten jeden flank. Pravda, neměl jsem tam proti sobě tak vysoké týry. Na druhou stranu ta přesila těch tanků tam byla značná. Konec konců nastřelil jsem přes 3000. A co jsem tím sledoval? Já jsem tím sledoval to, že... tady taky, to byla taky dobrá rána tohle. To bylo asi, že jsem si předtím vybral tu smůlu, tak mě RNG popřalo. Dal jsem svým spoluhráčům tady na této levé straně, na té jedničkové, dvojkové linii, šanci, aby třeba tady něco vytvořili. Tady v podstatě byla drtivá většina týmu, respektive pomalu celý tým. Tak tohle rána byla fakt marná. No ale bohužel naši to nějak jako nevyužili, respektive oni tu stranu úplně neprohráli, ale ani nevyhráli úplně, no. Protože jako je tam Tigr a má dost hápek, má pořád dost hápek. Samozřejmě já mu je můžu se pokusit redukovat, ale no, není hloupý, nevyjel tam takhle. No a teď se vraťme k tomu, že když máte takhle jenom málo hápek jako já, 128, tak vy především musíte co udělat. Vy musíte hlavně likvidovat nepřátelská děla, to znamená, pokud ne CS44, tak tamhle to Jiro, nabijím hash, plácnu to tam za 425, abych měl jistotu. A šestým killem, třeba že nemám jako bambilion poškození, ale držím pořád šance našeho týmu na nějaký výsledek. Bohužel Hellcat se nechá zničit Artskou. No a to se dostáváme k další věci, vy byste měli určitě trošičku jakoby velet tomu týmu. Protože ten, pokud nejsou vaši spoluhráči úplně trotlové, tak budou chápat, že prostě bez vás, to by top týru, se neobejdou. Většinou budete mít vy nějakou výhodu oproti ním, ať už jsou to hápka navíc, ať už je to armor, který oni nemají, nebo je to DPMko, penetrace, dohled, dělo, alfa, já nevím, na co si vzpomenete. Takže oni by se měli spíš přizpůsobit vašim potřebám a dělat vám ten servis. To je, jak jsem mluvil o tom, že zkrátka pokud mi tam dá nějaké Jiro ránu nebo Super Hellcat ránu a já mu dám jednu ránu, že i když já mu dal větší, tak výhodou to pro mě výhodu to velkou pro mě nepředstavuje. Něco jiného je, kdyby třeba Lorena mi dala jednou za 300 a já jí dal za 5 kilo nebo dvakrát za 400, to je úplně jiný příběh. Takže snažte se trošičku velet tomu týmu, samozřejmě tomu, kdo si nechá, pokud tam máte nějaké troly nebo nějaké prostě neumětele, kteří jedou YOLO play, tak s tím moc neuděláte, ale vždycky se najde pár hráčů, kteří si nechají říct, dají si říct, chtějí vyhrát a chápou, že prostě tomu top týru musí udělat ten servis a pak máte největší šanci na nějaký kladný výsledek v té bitvě. Takže využívejte chatu, samozřejmě neznamená to, že napíšete ty prostě šestkový nube, otoč to a jeď si tamhle zabít, abys mi ho spotnul, jo. Tak takhle to určitě fungovat nemůže.
Tak, zničil jsem Artinu a já jsem schválně jel tady takhle jako na ten kousíček, aby ten škorp, případně ten tygr si mysleli, že pojedu jakoby zpátky za tím škorpem, třeba někam na to B8, A7, někam tam. A obrátil jsem to. No a co by takový škorp udělal? No samozřejmě hned se jde z toho kopce nebo tygr a jede přímo za mnou. Teď já jsem se bál, abych se nespotnul. Což se nestalo. Přebím na hash. Jenže těch 625 to je velký oříšek pro tenhle ten stroj, respektive neřešitelný. Tigrovi zůstalo 118 hápek, jenže velmi bych tipoval, že dal vědět svému spoluhráči, kde pak jsem. No a tady už dávno jsem se měl pohnout, takže určitě, pokud jste takhle sice na topu, ale už jste poslední, tak hýbejte se, měňte pozice, protože nepřítel si to řekne vždycky. Počítejte s tím, že ten nepřátelský tým bude se kooperovat nebo svoji činnost kooperovat daleko lépe než váš tým. Jo, zatímco u vás budou neustále bude někdo remcat, nebo se mu bude něco nelíbit, nebo bude mlčet, nebo bude klikat, jak šílený jenom na minimapu a nic nebude dělat, tak ten nepřátelský tým zpravidla bude ty svoje pohyby nebo tu svoji taktiku koordinovat a daleko lépe. Ne vždycky, ale mám pocit, že vždycky u toho nepřátelského týmu je ta kooperace větší. V rychlosti se mrkneme na tabulku. Pro nomáda to i tak neskončilo špatně. Tankista, hrdina, válečník a velká ráže. Vy byste v roli top týru, pokud tedy nejste vyloženě light, anebo právě ta Artina, mělo by to vypadat nějak podobně. Teď myslím matchmaking, kdy jste skutečně osmička proti hodně šestkám, případně hodně sedmičkám. Takhle nějak by to prostě výsledkově mělo vypadat. Může se prohrát, ale není možné, abyste vy skončili jako v druhé polovině tabulky. To je naprosto špatně. No? Třeba ta šipka tady 716 damage, takhle pochopitelně, může se stát cokoliv, můžete dostat munici nebo nějaký zápal, něco. To víte, že se to může stát, ale teď to nemyslím na tu šipku jako takovou, ale obecně prostě tohleto je samozřejmě špatně. GSOR 0 damage, proto jsme vlastně pak prohráli. Tady stačilo, aby ta šipka nastřílela 2500, GSOR, já nevím, 1500-1800. Já bych už si asi tolik nenastřílel, ale v pohodě jsme to vyhráli. Takže o tom to samozřejmě také je. Nicméně snažte se skončit v té první polovině hry, tam v první polovině tabulky, takhle. I na konci první poloviny tabulky to není dobře, jo? Skončit já nevím nějaký 7., 6., taky bych se vytáhl za uši. Zkrátka řekněme do toho 3. místa, jo? To už pak není ostuda. V roli top týru byste prostě měli tvrdit tu muziku, jo? Ne že ne. Já tady měl ještě tisícovku asist, ale bohužel zkrátka nevyšlo to. Těch věcí, co by se mělo dělat, dá se udělat jako top tier, je samozřejmě více, ale tohleto bylo nějaké takové základní, taková nějaká základní množina toho, co byste měli dělat, to znamená ještě, když si to zopakujeme, nezemřít v prvních minutách hry hlavně, využívat pozitivních vlastností svého stroje a naopak snažit se ty záporné vlastnosti upozadit, nějakým způsobem se vyhnout jejich jaksi zneužití ze strany nepřítele. Takové to, že máte číst minimapu a blablabla, že máte pomáhat svým spoluhráčům, to je jasné, ale myslete na to, co ten tank dokáže a třeba dát šanci vašemu týmu v podobě, že zašpuntujete tu jednu stranu, nepřítel si vyláme zuby na zbylém vašem týmu na druhé straně mapy a takhle se dá vyhrát, vy pak ustoupíte, ale jednu stranu vyhrajete, nepřítele jste na té druhé straně zdrželi sami sebou, pak můžete bez problémů také vyhrát. Snažte se spotit, střílet prostě v maximální možné míře, pochopitelně ne vyměňovat si hápka úplně nesmyslně s nějakými low tiery, vůbec se těch hápek nezbavovat a nechávat si je až ke konci. Samozřejmě někdy to nejde, ale ve většině případů byste se tím měli řídit. No a pak nějaká ta kooperace, koordinace vašeho týmu, bez toho také dost často prostě nevyhrajete, hlavně na konci, když už je to třeba 3-3 nebo 4-4, tak tam už musíte vystoupit z nějaké komfortní zóny a nebát se prostě do toho chatu napsat těm spoluhráčům, co chcete udělat. No ale samozřejmě musíte vědět, co chcete udělat. Tak to je vlastně tak všechno. Z tohle videa napište do komentářů svoje postřehy, doplňte, určitě by se dalo toho říct daleko, daleko více, ale kdo by chtěl půlhodinové video na tohleto téma? No, možná někdo, ale to byste museli napsat do komentářů, pak bych se o tom k
klidně rozpovídal více. Každopádně tohle je všechno. Děkuji moc za pozornost. Pokud pro vás video bylo užitečné, v což strašně doufám, tak budu rád za like, za sdílení, za odběr a já se budu těšit u dalších podobných návodných replayů a samozřejmě standardních mých replayů, recenzí či návodů z vodka.